dělení číslem 8, strana 4, cvičení 5. Přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak takovouhle tabulku už jsme viděli, vy víte, co znamená tohle, vy víte i co znamená tohle, takže já budu ukazovat pouze políčka a vy mi říkejte výsledky, pokud to řeknete dřív než já, tak to bude fajn. Čili pojedeme s osmdesátkou, budete počítat s osmdesátkou. Co doplním sem? 10,

Je. 8. Tak, a na 64 si ukážeme, proč tomu tak je. 8krát méně dělíme 8, čili všude tady jsme tato čísla vydělili 8, 64 děleno 8 rovná se 8. O 8 méně odčítám 8, všude tady jsme odečetli 8, 64 minus 8 rovná se 56. Rozumíte? Tak, takže to lehce zvládnete.